Konnichiwa Mina u Bleach Brave Soul a po dlouhý době, už to bude hodně velkou dlouhou dobu, tady máme birthday ticket, neboli narozeninový ticket, který už je to s číslem 11, ale z názvu jste poznali, neboť aj vidíte, mám 67 medailí, fakt dlouho jsem narozeninový ticket nenatáčel, poslední vyšel 7.10.2019, takže když si vezmete, do konce roku to byly 2 měsíce a už máme červen začal, takže nějakých 7 měsíců, půl roku nevyšel narozeninový ticket z BBC. Takže mám 3 tikety. Samozřejmě mohl bych to natáčet postupně, teďka 11 v 10. nebo 10. to byl, ale já jsem tam řekl, že to je 9. ale doopravdy to bylo 10. já jsem se opravil, nebo jsem to tam napsal. A mohl bych teďka dát tenhle, to je 11. tak pak natočit 12, 13. protože půl roku jsem je nevydal. Tak tenhle ten 11. Narozeninový summons, já tomu říkám Bridge Bay, so birthday, 5 star ticket, nebo narozeninový ticket, narozeninový summons, tak nám speciální v tom, že bude, měl už být, ten 10. měl být speciální, samozřejmě 10. tak měl jsem nějak speciál, nic se nestalo, ještě jsem to řekl, blbě jsem to v tým videu řekl 9. Takže tento je BBC birthday ticket, neboli summons, narozeninový summons, ve kterém podlouho po půl roce si dáme 3 tikety jako náhradu za to, že jsem to nenatačil, i když jsem je měl. Uvidíme, co dostanu, jak říkám, jsou to 3, ale v pořadí nebo to napíšu, buď jsem chtěl napsat 11, ale napíšu to Bleach Brave Soul a napíšu tam 10, čárka 11, 10, 11, čárka 12, čárka 13, nic takového. Abych zbytečně, samozřejmě bych měl aspoň videa do budoucna a postupně vydal, ale nakonec jsem se rozhodneme to dát takhle do jednoho videa, bude to lepší. Jdeme na to, vyzvedneme si je to, jsou to 3 narozené tikety. Samozřejmě, kdyby někdo nevěděl, jak ty narozeninové tikety získat, tak doporučuji, podívejte se na moje předchozí videa z této série narozeninových tiketů nebo summonsů, v tom prvním, druhém, možná i v těch dalších, ještě to opakuju, mohl bych to, ale když je to po půl roce zopakovat tady, ale nechci do toho hrabat, jedině řeknu, že každá postava v PBS má prostě narozeniny a ten den, nebo den předtím, když se lognete do hry, získat, vám to napíše, že tahle ta postava slaví narozeniny, blablabla, a dostanete medaily, když jich máte 20, tak za to získáte narozeninový tiket. Jednoduché. Plechovka mi tady spadla. Tak jdeme na to, první dáme postupně, takže první. Můžete tam dostat postavy, které už máte, nemáte, nevím jakéž. Tak, tu máme 3 pětkové postavy, super. Mizuru, OK, to nevím, jestli mám. Já jsem první myslel, že to je Ichigo, a pak už si říkám, to je nějaký divný hlas. Mizuru nemám, dobře, tak jdeme na druhý. Tak to je pěkný, že postava, kterou nemám, sice to není, že mi hned nechtěl, nebo jestli opět nevím, ale je to postava prostě, kterou nemám, což je super. Tak, kdo bude tady? Kyorimaru, OK, to nevím, taky nemám. 2 postavy, které ještě nemám, super, tak jdeme na třetí. Birthday ticket, tak to je super, 2 postavy nemám. Ze 3 tiketů 2 postavy jsem z toho neměl a ta poslední bude jaká, nebo kdo to bude? Boom. Yamato. Genrusai, myslím Yamato-sai, Genrusai Yamato, mluvím to. 3. postava, tak super lidi. Tento 11. videjko z narozeninových tiketů, nebo série tiketů, summonsů, pořadovým číslem 11, 12, 13, dopadlo super. 3 tikety, 3 nové postavy, které ještě nemám, jestli jsou OP a jestli jsou dobré, nebo tak, to je jedno. Do sbírky super, jsou nové, ještě nemám, to mě překvapilo.
Já v té hře je tolik postav, že všechny prostě nemám. A to by bylo všecko. Budu rád, když dáte like, pokud jste rádi, že jsem se vrátil k tady té sérii narozených tiketů. A pokud nedávno použili taky nějaký takový tiket narozeninový, tak můžete napsat, jak jste dostali. A napsat komentář, jestli bych měl dál třeba pokračovat v těch tiketech nebo ne. Já asi v tom budu pokračovat teďka, až nějaké našetřím, tedy to bude déle trvat, tak určitě to vydám, ale už jenom jeden tiket. Takže to je ode mě vše z BBS, já se s vámi loučím, čau.